To je plus. A to se nějak neprotrhne, když to takhle bude v tom šlužovat. Měl by to od 18 měsíců. A kde má kolik? Tady. Kolik má rok měsíců? Masakra. 12. A když je to 18 měsíců, tak kolik je to rok? Kolik zde odtud, když to 18, 12? A to nás, i to dojde. No? Marti, kolik? Čaj. 18 minus 12, ne? To 18 minus 12 je 1. Jo, pichá to hodně do očí tady. 18 minus 12 je kolik? 8 minus 2 je 1. 8 minus 2 je 1. Aha, to je 11. 8 minus 2 je kolik? 8 minus 2 je 6. 18 minus 12 je? 16. Dva. Dva. 18 minus 12, nevíš kolik je? 8 minus 2 je 6. 12 je taky 6. 6? Taky. Aha. Já bych měl se to tak zblážit, když to je 6 měsíců. A když je to 6 měsíců, kolik je to z roku? Když rok má 12 měsíců. Je to, není to polovička? Není to jedna polovina? 12? Takže má rok a půl. Když je 18 měsíců, ne? Potřeď donesím, ne? Jo. Tak už je, musíme ti dorky nějak rostou. No, dívej, dorkyky, víno, kafe. A kde je to víno teda? Je v kuchyni, ale já nemám požadavky. Požadavky byly. Požadavky byly vnešeny. No ty, že nemáš, to nevadí, ale ostatní měli. Jo. No. To nejde hlasit. No, tak kdo si co dáte? Já ochutnám dort. Chcete Karo? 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 Co by si dáte? Kavý kafe? Já jsem celý kafe.